Ta diskotéka začíná. Jste připravení? Jo! Tak to je výborný, protože my jsme taky připravení. Podívejte, my jsme úplně připravení. Jsi připravená, Ráno? Naprosto. Tak to je výborný teda. Ale my tady nemáme vůbec žádný děti. A jsou tady děti? Já nevím, tak zkus se zeptat. Děti, jste tady? Jo! Já je slyším, ale žádný nevidím. No. Co budeme dělat? Hele, první tři holky už se jdou k nám. No, tak pojďte holky, nebojte se. My jsme hodní, totiž čertí. Ty zlobivý teprve přijdou. No, tady taky stateční holky, pojďte sem k nám. Tam je další princezna krásná. Ty máš takový kouzelný ten, viď? Je to kouzelný? To je z nějaký pohádky určitě, že jo? Z jaký pohádky to je? Třeba? Teď nevíš, to nevadí. Tak, my se jdeme za náma podívat. Pojďte sem k nám, pojďte sem k nám. My vám tady musíme říct, co vás tady dneska čeká. Aby jsme viděli, kolik vás tady vlastně je. Máme taky jsou ještě nějaký fešáci. Už jste trošku větší pešáci, že jo? No. Tak co, holky, jako se těšíte se? A na co se těšíte? Na čerty nejvíc. No, my jsme tady, podívej se. No, anděli, ty tady ještě nejsou. Na Mikuláše se těšíš, jo? Neboj, dneska určitě přijde. Byla jsi hodná. Jo, opravdu? Tak to je dobře. Kdo byl ještě hodnej? Tak já se zeptám jinak, kdo zlobil? Nikdo, tak to je v pořádku. Tak to je v pořádku, tady ve Stašově byli samý hodný děti, že jo? Je to tak? Jo, ty jsi z Bavorině, tak to promiň. Já jsem zapomněl, že k vám patří ještě Bavorině, že jo? Takže děti ze Stašova a z Bavorině, že jo? Tak, teď už je to správně, výborně. Tak co, holky a kluci, co nás tady čeká vůbec? No, asi budeme tancovat. Máte rádi tancování? A co ještě? Mohli bychom soutěžit. Ty máš připravenou nějakou soutěž? Já mám připravenou hodně soutěž. Nějakou pekelnou? Naprosto pekelnou. No tak to je výborný. Takže tancovat budeme, soutěžit, co budeme ještě dělat? A mohli bychom taky zpívat. Je. Znáte nějaký písničky? No tak to je výborný. My si vás samozřejmě vyzkoušíme a doufám, že máte i písničku nějakou pro Mikuláše připravenou. Tu řeknete potom Mikulášovi, jo? Básničku? To nevadí. Buď básničku nebo písničku. Tak. No, ale my budeme tančit taky, že jo? Hned na začátek, že jo, Nádo? No tak to je výborný. Tak já tam běžím, pomalu ale jistě pustit první písničku a roztancujeme to tady. Máte připravený ruce? A víte, kde je hlava? Yeah. A ramena? Co kolena? A palce? Palce u nohy? Ano. Tak si to zatancujeme. Že to nikdy neskončí teda. Tak jsme se hezky rozcvičili hned na začátek. Líbila se vám ta písnička? No a teď se vás dozeptám, holky a kluci, co musíme mít na Vánoce připravený doma? Co?
Dárky musíme mít, jo. Co ještě? Stromeček, ten tady máme. Ozdoby správně. A o tom zrovna chci teďkon mluvit. Podívejte se, my tady sice stromeček máme, ale ten stromeček nemá žádný ozdoby. My jsme ho neozdobili, jo. My jsme právě čekali na nějaký šikovný děti, že nám ho pomůžou ozdobit. Pomůžete nám ho ozdobit? Opravdu? Tak pojďte, holky a kluci, všichni sem nahoru. Doufám, že sem vylezete. A podívejte se, co tady máme ozdob. Každý si může vzít klidně dvě ozdoby a ozdobte nám krásně ten stromeček. A tady... Tak pojďte sem, zkusíme schválně ten stromeček rozsvítit, jo? Já budu odpočítávat, budete odpočítávat se mnou. 3, 2, přijde na hlas, 1, teď. Hezky, teda holky a kluci, zatleskejte si, podívejte se, no, co to? No co to bylo? Teď nám to teďko svítilo, už nám to zase zasnulo. Já vím. My jsme totiž to říkali hrozně potichu. Tak to odstartujeme a pořádně nahlas, jo? Tak 3, 2, 1, teď! Výborně teda. Teda ty jsi to úplně krásně potvrdila. Veď, ty jsi křičela svič, já jsem to slyšel výborně, holka, kluci, zatleskejte si ještě jednou. Tak, super. Tak, už máme světýlka, máme ozdoby, a co tam ještě chybí? Dárky, jo. No jo, ale kde je vememe? Ježíšek? Nebo jo. Ježíši, ty jsi toho vyjmenovala, člověče, že mě z toho bolí hlava. Takže čert, jo, Mikuláš, anděl, kdo si říká ještě Santa Claus, Ježíšek, tyjo, teda. Ale my tady dneska Ježíška nemáme, Santa Clause tady nemáme, Mikuláš zatím ještě nepřišel, já mám lepší nápad. Holky, kluci, máte rádi soutěže? Tady někde, na tomhletom sále, jsou schovaný dárečky. Schválně si je najdete a když je najdete, tak je odneste pod stromeček, jo? Hledejte, a tady už jsme našli první krásný dárek, druhý. Hledejte, dívejte se všude, třeba někde na okně, nebo se dívejte pod stolama, pod lavicema, pod židlema. Hezky, to je krásný dárek. Šup tam s ním, klidně ho tam můžeš dát. Tak, aby jsme tam měli. Výborně, tak. To jsou všechny holky a kluci. Já vám musím zase zatleskat, výborně. Krásně jsme to tam vystobili. I dokonce brejle, jo. Ty jsi tady našel, jo. Jsou tady asi po nějaký večerní akci, že jo? Ježíš, vy jste nějaký proužkatý. Čověče. I o proužky to tam má, jo? Já teď to vidím před sebou samý zebry. Čověče. Jste nějaký proužkatý. Tak uka, tak si ty brýle můžeš nechat, jo? Tak, super. Máte rádi ještě nějaký soutěže? Jestli pak víte, co patří k Vánocům, co? Tak říkejte. Sníh, správně. Co ještě?
ozdoby na okna, výborně. Ano, správně. Tak, ale ještě než budeme soutěžit hokejáci, tak my si zase zatančíme. Jste připravení? Tak pojďte sem všichni holky a kluci, protože si dáme zase další písničku. Jste připravený? Holky a kluci všichni na taneční parket. Připravenou desku, jo? Tak pozor, jste připravený? To se zvedá, kdo jich nachytá nejvíc. A musíte to chytat jenom po jedný rybičce, jo? Tak pozor, ještě nechytáme. Ježíši Maria, dobrý. 3, 2, 1, teď. Po jedný, jo? Po jedný. 2, no musíš jednu vyndat, no. To se nedá nic dělat. Oni by se tam hodinky umačkali. Tak pozor. Tak výborně, chyť další rybu, super. Ježiši Maria. Honem dalšího kapra chyť, mrskaj se tam, co? Ty jsou jako živí. Mokrý jsou, no oni kapří bývají mokrý, no. Pozor, to je velký souboj. A hezky, na stejno teda úplně, výborně. Holky a kluci, zapleskejte jim taky. Super. Zeptám se ještě jednou, kdo si to chce zkusit? Co? Máme tady 2 velký fešáky, pojďte kluci. A hned potom vezmeme holky. Tak kluci, jste připravení? 3, 2, 1, teď. A ta nechtěla dolů. Ne. Někdo už jste to tady říkal. Jak se jmenuje pohádka o ženě, která ve které je žena, která byla na zádech čertovi a ten jí furt musel nosit. Tak co, teď už jste to tady říkali? Káča. Čert a káča, takže káču uznáme. Výbor. Já se vás zeptám, kde všude v pohádkách žijí čerti? Čerti nejsou čerti. Ale kde žijí, ne? Jak se jmenujou? Pekle. A ještě někde můžou žít? Ve skále. Ve skále. Ve skále, výborně. Jak se jmenuje ten nejvyšší čert? Lucifer. Lucifer. Výborně. Mají čerti ocas? Mají. A co ještě mají čerti? Jak byste ho popsali? Počkejte, zkus popsat čerti. Já jsem viděla se nálohy, ocas a jeden má kopyto a druhou má nohu. Výborně. A víte, čeho se čerti bojí? Čeho se čerti bojí? Vody. Vody. A čeho ještě? Kříže. Kříže, výborně.
Slunce? Myslíš, že ve slunci nechodí ven? Když to říkáš. A vymysleli byste nějaký jiný jméno čerta, než je Lucifer? Víte nějaký jiný jméno? Lucifer! A z jaký pohádky jeho říká, víš? Výborně, je to pohádka na lásku. A budou tady na nás říkat něco jako bu, bu, bu. Tak pojď, ty si ještě nezačínal, tak pojď.
Takže to zaškopni. Zatáhni za to. A drž to tady. No perfektní, super, to stačí. Tak, děkujeme. Tak, a holky a kluci, pojďte sem zase ke mně. Já se vás musím na něco zeptat. Máte rádi písničky? Tak, teď jste na tom správném místě, protože já pro vás mám úplně novou písničku. Máte rádi nějaký nový písničky? Tak já ji tam běžím pustit teda, jo? Jste připravený? Jste opravdu připravený? Cože, vy to znáte? Vy znáte tuto písničku, jo? Jak se to jmenuje? Fakt jo. A vy na to umíte i tancovat, jo? Vy ne. Ukážete mi to? Je to prostor teda zvědavé, jestli mi to teda ukážete. Jste opravdu připravený? Tak mi ukažte, jak se tancuje, jak tam stále. Stavili svíčku, ale my dneska musíme si vám vyzkoušet, jestli umíte balit dárky. Umíte balit dárky? Jestli vás to ani vyzkoušíme, tak potřeba být nějakýho většího kluka a větší holku. Tak potřebujte a ty teda, jo? Za chvilku, jo? Tak, výborně, máme tady jednoho kluka, jednu holku a já tady mám pro vás takový ten krásný krabice. Vidíte to? Krabici? Ty máš druhou krabici.
a my si vás pláně vyzkoušíme, jak umíte zabalit vánoční dárek. Tady máte každý židli, buď si to, asi bude lepší, když to budete lepit na zemi, lepit a balit. A tady na týhle židli máte připravený takovýhle lepítka, vidíte? Abyste si to mohli zalepit. Máte tady každý jeden balící papír. Pozor, a my si vás teď vyzkoušíme. Tak otočte, jak na tady všichni dobře vidí. Otočte čelem do sálu. Tak, jste připravení? Tak pozor, balíme teď. Tak schválně, jestli umíte zabalit vánoční dárek. Krásný, teda, tady se nám to rýsuje. Tak, výborně. Tak, tady je těma lepítkama to přilep a už tady ty lepítka si jde a přilep si to tam. Tak. Teda koukám, tady slečna už asi někdy balila dárek, co? Dej ti to... Ještě si nebalila, jo? Fakt ne, jo? Dneska je to takováhle premiéra, jo? Ten papír. Tak. Chceš poradit? Hele, vemi si to lepítko a takhle si to zalepí. Podívej se, ale už si ti to nebude rozkolovat. No, super. Tak, a ještě musíš ti tady konce trošku takhle jakoby zabalit na obou stranách a zalepit to tam, jo? Ukáž, teda moc pěkný, to byl tvůj první dárek, který si balila, jo. Teda musím říct, podívejte se holky a kluci, jak si to krásně povedlo, teda. A co ty horší we'll be right back.
Výborně, ok, a kdo si zatleskej k maminkám? Super. Tak, výborně. Je tady někdo, kdo se ještě soutěží? Zdraví? Ještě jedna hodina určitě, takže ještě počkáme. Ještě vydržte, ještě se nám přihlásil nějaký soutěžící. Na poslední chvíli, jak jsem říkal, je to úplně pro všechny, pro kluky, pro holky, pro malý i pro velký. Jsme připravení. Začínáme teď. Tady jsme novinář. Ale musíte se pořádně kroutit. I těma nohama musíte trošku kroutit. Tady mi brýle, já jsem naslepo. Tam se posadíme. Přijdete si do důvěla.
Tak, vidíte ruce? Výborně, já nevím, co jsme si to zkusili. Tak. A teď pojedeme do Opravy a na ostrov. Jste připravení hodní? Do ruky vemte volám teď. Pojď, já jsem neříkal, pátečku zavřete a souhněte. Ještě souhněte. Souhejte. Tak, výborně. Vemte do ruky volám teď. Nikam nejezdíme. Já jsem pouze řekl, vememe volám do ruky teď. Nastartujeme. Chci slyšet motory. Výborně. Pozor, přijmej na teď. A jedeme. A zase na to stranu. Výborně, tohle to byla soutěž, která se jmenuje Trabán. Holky, velký potlesk pro vás. A teď pozor, na startovní káze jsou kluci. Tak kluci, jste docela vyrovnaný, ale jste v půlce, takže souměte až těm žitím. Dojedete na druhou stranu, tam se otočíte a zase naspáte. Jado, odstartuješ to, až budeme mít volný panečný parket, volnou dráhu. Thank you.
Velmi známou roličky. Jeden na saní, kluci křičí, zvonek zní, jenom pás. Pouká na syna, uši napíná, co to slyší v rajičkách, na co vzpomíná. Yeah.
fakt, jo. Tak to jo. Je vidět, že Lucifer to kontroluje tam vzadu u stolu teď. Je vidět, že už do toho zmasne pytel. A kouká někoho z jednou se odnese. Ten červený to je Lucifer. A ten druhý to je jeho pomocník. Výborně. Tak to vidíte takhle hoky, jak si dopadete, když budete zlobit. Tak a už je v pekle. Tak. A teď pozor. Kdo se těší na toho Mikuláše? Pojďte sem ke mně. Pojďte sem ke mně, kdo se těší na toho Mikuláše? Jestli se ptáte, co tam bude dělat, tak já vám to řeknu. Pekle bude muset přiklonat do kotle. A hodně můjtej. Tak kdo se těší na to Mikuláše? My tomu Mikulášovi musíme taky zahrát nějakou písničku, souhlasíte? Tak pojďte sem holky a kluci ze zádu, my zahrajeme Mikulášovi nějakou písničku. Nevěř se dolů, dolů! Kluci, podívejte se, ten Mikuláš i anděl, jaký přišel. Teda zamávejte Mikulášovi andílkovi. Já se musím zeptat Mikuláše, jaká byla cesta? Cesta byla rychlá, čerti hlama hodně pospíchali, nezdíhali jsme. A teď jsme tady a budeme si chtít poslednout pro vás nějaký písničky, pásničky na kolegu, aby jsme věděli, jak jste byli hodný, jak jste si plnili ve školce svý úkoly, ve škole svý úkoly. A ten, kdo si neplnil, toho si čerpí. No tak výborně, honky, jako co máte připravený nějaký básničky? No tak to je super. Tak kdo mám připravenou básničku jako první? Tak. Nejlepší bude, holky a kluci, když Mikuláš půjde za váma dolů, abyste nemuseli všichni lézt nahoru, jo? Tak poprosím, Mikuláš je ještě kouříte dál. Tak, pan Mikuláš je tady. Tak a kdo pak bude říkat první básničku? Jedna ruka vyskočila, na druhou si se návala. Druhá ruka vyskočila, poukali se, představili se. Stromeček si udělali, stromeček si tam dali, sedičku se posunuli, lističku se poskutali, napakali se a stavali se. No výborně, to byla krásná Mikuláši, že jo? Jo jo, je to šikovná holčička, my jí ze zhora sledujeme. Tak a za odměnu dostaneš určitě nějaký balíček od Andílka a od Mikuláše. Tak kdo pak nám řekne další básničku? Tak povídej. Dědečku, dědečku, kolota, dej tam ožišku, kolota, dá tam tu ožišku, co mi tam mám ožišku. Výborně. Prosím, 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 prosím,
umí, tak ty nám asi nezaspíváš. Výborně, to byla krásná rekuláři. Výborně. Takže jsi tam nějakou vásličku. To byla krásná rekuláři. Teda. Ale další doma hodnička si zaslouží určitě krásnou odměnu. Tak řekneš nám nějakou vásíčku pro Mikuláše. Ty neumíš, jo? Podívej se, Mikuláš, který má krásný vousy. Tak Andílkovi bude vásíčku. Umíš taky nějakou vásíčku? Řekneš nám nějakou. Tak povídej. Teda Klárko, ty jsi byla šikovná, že jo, Mikuláše, líbilo se ti to? Moc se mi to líbilo, tady jsou vůbec šikovné děti. Vidíš? Tak kdo tam nám děláme další básničku? No výborně, to byla taky pěkná Mikuláši, tady to byla pešťáka. Takže když tam nějakou básničku, tak povídej. Výborně, ta byla krásná, taky Mikuláši. Tak, od Andílka dostáváš takovou krásnou cenu. Tady ještě pro sestřičku. Ty. Tak, kdo pak nám řekne další básničku? Výborně, krásná. Krásná Mikuláši. Tak kdo pak nám řekne další tisíckrát básničku? Výborně, krásná teda. Výborně. Tak budeme zase nějakého peškáka. Pane, ty, otíte, otíte.
Ty čerti už tady nejsou. Mikuláš ztratil pár, Mikuláš na soukně, uhledal
Ale uklízíš po sobě, jo? To nechceme určitě ještě jednu. Ale ještě jednu básničku budu chtít. Ale jo, počíte nějakou... Tak to nic nedostane, že ještě si děti chtívají. Výborně, stačí na Mikuláši. Ves, tak si pro tebe večer přijdou, prej. Ano, můžeš si dát nějakou básničku? Tak jistě ne, jej. Tak můžete začít.
Děkujeme.
Jo, jo, já myslím, že to bylo dneska všechno. Mně něco napadlo. A já mě taky něco napadlo, protože my se v tom nebi celý rok trudíme. A tak byste si, když jsme tady mezi váma rádi zatancovali. Teda, holky a kluci. Jestli pak by si s náma dal někdo mašinku. Honem rychle sem, holky a kluci, protože Mikuláš s Andělem pojedou v jedný velký mašince, víš, že jo? Jo, jo, když se tam hodíme, tak si s váma zajedeme mašinku. Výborně, takže Mikuláš jako první, za ním Anděl a... Vyhodili jste si stopejka, jak se říká, a příští rok nás zase rádi uvidíme. No a co popřeješ dětem do toho příštího roku? Popřeju hodně štěstíčka, hodně zdravíčka, hodně úspěchů do škole, aby rodiče pozvolili, poslouchali a byli měli. Tak se to slyšeli, holky a kluci. Slibujete Mikulášovi? Slíbí mi to někdo? Já neslyším. Tak, a když budete hodný, tak Mikuláš s Andělkem určitě příští rok přijdou zase, že jo? Když budete hodný, my se za váma příští rok zase přijdeme podívat a když budete zlobit, tak se pošlem jenom čerty. Teda, tak to je krásný. Tak holky a kluci, zatleskejte Andělkovi, protože Mikuláš s Andělkem mají před sebou ještě dlouhatánskou cestu. Dostáváme těch dotyček strašně moc. To jsem koukal, tak bych byla spousta zlobivej. Spousty si budou brát čertí do pokoje. Tak to budou mít velkou práci čertí teda. Čertí si ještě zabrnou dneska. No, tak to vidíte. Tak Mikuláši, Andílku, ahoj, zamáváme. A Mikuláš s Andílkem se s náma loučí a odchází.
A nebojte se, možná vás dneska večer ještě navštíví. Tak a holky a kluci, my samozřejmě ještě nekončíme. Máte připravený ještě ruce? Máte chuť ještě tancovat? Máme pro vás další písničku, takže ruce připravit. Výborně a začínáme písničku, která se jmenuje Veruška, která má jednu tečku a víte kde? No na zadečku. Tak pozor, připravte se. Veruško, pomož mi jednu tečku, třeba to se máš na zadečku. Musím jí napsat zlatý vzdol, ať se mi slova nepletou. Tulipán a tulipaní, který jen se sobě kloní, ať se nikdy okolí, či záďa nezvolí. Veruško, půjč mi jednu tečku, třeba to, co máš na zadečku. Musím mi napsat zabitou, ať se mi slova nepletou. Veruško, půjč mi jednu tečku, třeba to, co máš na zadečku. Musím jí napsat za větou, ať se mi slova nepletou. A lítáme jako berušky, všichni lítáme jako berušky. Teda výborně. Chcete ještě jednu písničku? Nebo chcete jít domů? Kdo chce jít domů? A kdo chce ještě jednu písničku? Výborně, tak dobře. Dáme vám ještě určitě jednu písničku. Jste připravený? Máte připravený ruce? Umíte tleskat? Raz, dva, raz. Chodíme, plaveme,
jsou mnohem rychleji. Jestli se vám to podaří zvládnout, pak už jste opravdu šampioni. Zpítáme, zdravíme, stopujeme, kýcháme, chodíme, plaveme, lyžujeme. Jste hotoví šampioni. Koukám, já jsem tady měl tu toho, že jo? Tu ten je tady, že jo? Člověče, kde jsi se tady vzal? Ty jsi tady tancoval, jo? Se Simulákem asi, že jo? On se na tebe celou dobu díval. Co? Na tebe asi. Kdo se těší na dárky? Kdo se těší na vánoční stromeček? Kdo se těší třeba, víte na co? Na Ježíška. Kdo se těší domů? Tak je to výborný, můžeme jít domů, že jo? Co, ještě nechcete, jo? Že ne? A protože jsou tady Vánoce, už za pár dní, tak my to dnešní mikulářské vystoupení tady zakončíme jednou vánoční písničkou a doufám, že nám pomůžete zpívat. Znáte písničku? Vánoce, Vánoce přicházejí. Kdo to zná, zvedne ruku, výborně. Tak běžte kluci dolů, utíkejte dolů a doufám, že budete zpívat. Všichni nahlas, aby jsme nás tady všichni dobře slyšeli.